I wanna believe, but have my doubts. Show me nirvana, beautiful karma. You could be the one to make me spiritual. Dobré ráno, máme tady první den závodů a já jsem se teď probudil, dám si kafe. Kluci už na mě čekají u auta, tamhle. To stejně není vidět, ale jo, no, mám být za 5 minut u auta a oni už mě volají. Dneska máme jenom tréninky, ani nic jiného nás myslím nečeká, jenom 2x 1.5 hodiny tréninku, což je docela dost. Tak doufám, že si natrénujeme tu trať, protože je dost změněná. No, uvidíme se na trati. Za zatáčkou je start line. Tady máme nástřel. Tady je začátek první zóny. Ta vede po celý dílce první zatáčky až do přehozu. Vede první zóna. Ta je strašně důležitá a náročná, protože se jede zhruba ve 140 km rychlosti. A je náročný se udržet přesně tady na téhle lajně. Protože za ní už je to špatně. Tady je další zóna, kde vlastně je zase na hraně obrubníku, metr od obrubníku může být zadní kolo a často je i na obrubníku a to už je špatně samozřejmě. Může člověk zout i pneumatiku. Tady je inside zone, nebo inside clip. Tady jsou 3 různé úrovně, jak to člověk trefil. Nesmí trefit ten kužel a ideální je, když jede kolo nebo nárazník po prostředku. A rovnou tady do další zóny, která je dlouhá přesně od toho kuželu ke kuželu a metr od obrubníku. Tady je přehoz a tady je zóna, kde se může trochu zbrzdit, protože z nějaký 120 km rychlosti se musíme dostat jenom třeba na 100, na 90, tak nějak tou rychlostí se projíždí tahle zóna. A už je to vlastně rychlost, kterou by člověk měl projíždět i další zbytek zatáček plynule bez brzdění. Tady člověk může taky trošku zbrzdit před tou zónou, ale vesměs jenom úhlem, ne brzdama. Tady vlastně přehoz, další zóna, tady to je přímo jako na zeď z pneumatik. Tady je přehoz a celkem šílený wallride, 50 metrů dlouhá zóna, podél celý zdi, takže tady, když tady nenabourám do zdi, tak budu tady brousit zeď celou dílku trati. Teď se blížíme, tady je konec zóny a tady je rovnou finish. Takže teďko to vypadá jednoduchý a uvidíme, jak to půjde. No, tak mi držte palce. Jdem se připravovat na první trénink, který máme asi za půl hodiny už. Ještě Michal najíždí na trať, jo? OK, rozumím. Záleše prej, úplně perfektní, zatím nejlepší průjezd ne, u mě bych vytnul jenom trošičku se víc namáčknout na vnitřek na tom klipáči na předek, což je ta trojka. A jinak jediný co, tak bych přidal, zkusil bych potom víc takový plynulost. Je vidět, že si to hodně tím plynem vlastně koriguješ k tomu, aby se dotahoval do těch klipáčů k těm zdem, ale zvenčí to vypadá jako velkový přidat ubrat, jako to vypadá. Ale jako klipáče si trefil všechny. Prosím, Michal pojede. Jsem připravený. Thank you.
Je trošku ránu na zadek. Pravý zadní kolo, jo, to vypadalo kluci do depa. No, viděli jsme. Je to šlo i na ramena, jo? V pohodě, potřebuješ prostě víc gripu, s válínama to bylo lepší. Hlavně se nepotřebuje moc sílu, ale byla to rána hrozná. To je úplně na sračku. Pohnul jsem na rameno a i na pravnici. Do prdele. To je jako peň. To mi nevyšlo, kurva. Co jsi říkal na pravnici, nebo co? Pohnutej držák toho ramene. Prostě ty gumy nestačí na ten výkon a na to auto. Já jsem prostě na začátku si to tak oťukával, takže jsem prostě to nikam neposílal nesmyslně. Proto to vypadalo dobře. Ale jel jsem relativně pomalu. Ale pak jsem chtěl jet rychlejc. A nedobrzdil jsem to k tomu betonu. Jel jsem to rychlejc. Ty nepotřebuješ zrychlovat, ty jedeš rychle. Ty potřebuješ se trefovat. Rychlost musíš přidávat potom. Je to prostě jenom o tom, že já jsem nechtěl jezdit jako pasy, že prostě jsem chtěl jet rychlejc, protože na těch gumách... Ale když to vidíš zvenku, tak vidíš, že tady nejede nikdo jako extrémně rychle, vím, vole. No, já vím. Konec.
problémy s geometrií, pořád to souvisí s tou nehodou, co jsem měl jako první vozeď a přestala brzdit ruční brzda, protože jak je celá ta těhlice posunutá dopředu, tak se vohnul brzdič, opřel o tlumič a přestala kvůli tomu brzdit ručka a sjíždí se to kolo strašně, protože ta geometrie není jak má být. Se s tím snaží kluci něco udělat, protože bych neujel na jedny gumy ani jedno kolo. Tak snad to vyřešíme co nejdřív, protože už máme jenom chvilku do konce tréninku. A zítra ráno rovnou kvalifikaci. Přítelé, no? Pojď se chystat, pojedeš za chvíli. Tak jedu, hej. To slyšíte. Dneska se jede u kvalifikace a odpoledne top 32. Teď máme 8:30 ráno. Kluci auto opravili. Doufám, že perfektně. Teďka jeli ještě u mate, protože jak jsem včera ještě naboural, tak bylo hodně špinavý. Že jsem předtím jel nějakým jílem. Když bude chcát, tak tam budeme muset dát pneumatiky na mokro. Pořád doufám, že pršet nebude, protože tahle trať je absolutně šílená, když prší. Ale úplně mimo. Mění se tam asi 4 nebo 5 povrchů různých mezi sebou, třeba i po 10 metrech. Takže jedu, drží to, pak najednou hned to vůbec nedrží, klouzne to. Někde se drží voda, takže tam je kaluž. Bude to náročný, držte palce. Here, Michael Reichardt. First run for Michael Reichardt from Czech Republic. Let's see how that will play out for him. Really good first corner. Yeah, a little bit missing out on the last part of AutoZone 1. Oh, smashes the coin on the inner clipping point. Didn't get to AutoZone 2. Misses AutoZone 3. Misses AutoZone 4. So basically missing out all the zones, a really huge angle here. Yeah, a little bit of mistake and not getting close to the wall. So Michael Reichardt, and I think he was also a little bit straight before the finish line, or yeah, with very less angle. So this run was a mess and I don't think he will be happy with that. Ale funguje všechno, jak má, nebo ne? Není ti vůbec rozumě, hrozně to v tom píská, vůbec nevíme, co říkáš. Jsi byl všude úplně uprostřed a úplně jako špatný. Jako body to budou, ke konci už to jelo skoro rovně, ale body budou, ale
ale potřebuješ tu druhou zlepšit. Michale, 34 bodů to tam vidíš, ale zkus tu druhou prostě napálit, tak jak jsi zvyklý. Já o tebe chci slyšet předtím, než pojedeš, tak chci slyšet, že dobrý, jo, že si to jako užiješ. Že není ti vůbec rozumět, vůbec není rozumět, co říkáš. Ani něho, rozhodně v tom píská jenom. Jestli auto funguje dobře. Auto je dobře, ale... No tak teď kontory máš, ale tak teď kontory prostě napal, no. Teď už prostě z toho můžeš jenom vytřískat víc. Prostě tak, máš si řekni to dám a jedem. Jo. No Fíku, každopádně problém byl jenom v nervozitě, já byl úplně na prášky. Nechápu vůbec, ale byl to úplně na každý. Ale teďko už spody máš, ale doma je postupujem, tak bude to neřeš. Teď si vyčistí palici, vole, nalož to tam. Zone 1. Yeah, quite. Misses quite both zones, outer zone 2 and 3 and 4 also. So touch and go, that's the only one he has got right now. And to the wall. Okay, the proximity to the wall is good and he finishes the run with huge smoke. So 57 points, and still not a great result, and of course not what the Czech Republic driver would have wanted. He's not last anymore, that's at least. Nejhorší dvě kola, který jsem zajel za celý víkend. Úplně na nervy jsem. První trénink byl úplně nejlepší. Aby jsi si prosím tě zkrátil ploutvičky na JetSurfu, že jo, ty budeš potřebovat. Jo, já to možná odjedu bez ploutví, aspoň pojedu pořádně bokem. Jinak to asi ani nebude, ale možná mi to uznají. Já myslím, že jo, ale vem si vestu, protože tadyhle na tom pátém klipáči, před tím ostrůvkem, jak šel tehdy s tou třícou přes střechu, tak tam už je prostě regulérní jako kaluš, jo, tak aby ses tam neutopil. Jo, tak já si mám mu neopren vestu a helmu. Charles Enger doing everything right. He has learned from his
mistakes, hitting all, also all the zones, but Michael Reichardt is on his toes. Really, really close chase run, and a really great battle right now between these two drivers, between Hank and Reichardt. So let's see the last transition, very close. Is Hank going to the wall? Yeah, he gets closer. Really nice run, and of course Reichardt following very, very closely. Wow, what a finishing end to this first half of the battle between Charles Hank and Michael Reichardt. This was the best battle we have seen today. Asi tak 16krát trefím, protože on vždycky zabrzdil místo toho, aby prostě normálně jel, tak on to úplně zaheftoval někde, kde prostě měl jet normálně pod klinem, tyvo. To jsem 100krát myslel, proto jsem se na něj tlačil, že já byl rád, že jsem ho nepředjel. Jo? No. Se posadu, vole. To je nejhorší na tom, že jedeme domů vlastně dneska, že? No, že jedeme o den dřív domů. Takže to je na tom to nejhorší. Tak jako asi bych to nechal být a zítra bych to... Nebo to můžeme dneska zbalit a zítra odjet. Mají hnusný, ale ty vole. Mají hnusný? Mě to nechutnalo předem.